Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Fandou. A dneska tady máme hru Fall the Hell? Skoro to bylo, jo? Fall of Hell, jednoduše. Oh, vidíš, počkej, skoro jo, bylo fakt skoro. Já úplně sakra, je to Tower of Hell nebo Tower the Hell? To zní divně, co tak je to, no chápeme se. Máme tady prostě dropper, budem tomu říkat dropper, je to mnohem jednodušší název. Já jsem ještě neskoušela skákat, jo, teďka jsme se připojili a... Ježiš, tu hru s to milí. Já nevím, děti. Právě teďka taky nevím. Ježiš, my děláme jako kotrmelce. Hej, jdem to zkusit, no jasně. Já vůbec nevím, jako kam mám padat. Jo, přes tu červenou se musím dostat dál a tady uhnout a tady uhnout. Počka, tak to není zatím až tak těžký a hlavně nesmím čumět na sebe do kamery, ale... Zatím. Do prčic. Jo, tak už jsem jako rozsekaná, jo. Ale dostala jsem se fakt daleko. Zároveň koukám, že oni tam jsou i potom nějaký, jako nějaký mody, což, ale nevím, jako co ty mody teda jako obsahujou, protože no. Ty, jako to se uvidí asi jako potom až, no. No jasný, to určitě. Byla jsem celkem daleko, je škoda, že se ti tam neukáže přímo smrt. Já se teď podletím, já se trefuju Maki, nemusela mi tam vjet ta kostka, no tak nic. Já jsem teda, dobře, tak Vinda se dostala dál než já jsem se dostala k tomu modrýmu. Já právě byl na fialovém už, no. Tak to je pro mě až nereálné, no co? Hele, já nechci říkat, ale mě se teďko nespustila ta animace, že bych padal a já padám, jak kdybych byl normálně jako... Ty bago, ne. No. Těžký. Já neumím, asi neumím prostě dostatečně držet jako to dvojitý V, nebo nevím. Já nevím aspoň takto tak. Nemusíš, jako... nebo jo, vlastně musíš, pardon, já jsem si myslel, že nemusíš. A dělá mi to problém jakože hned, jak to říct, prostě jak je tam prostě krátký úsek, tak prostě já nevím, prostě mi to nejde. Musíš hodně točit kamerou. No to dělám, to dělám. Už jsem ve fialový, už padám a jsem v zelený. Jsi v zelený? Ne, tam jedem, ne. Ne, já se tam nedostanu, ne, to je na mě moc. Ty kráso, tak to buď ráda, že nejseš tam dole, kurňa, co to je? Tam se v životě nedostanu, prosím tě. Já už jsem ve fialové. Jinak myslím si, že asi tahle ta zrovna minihra, nebo takhle, nebude to zrovna hra, v který jako budu dobrá, který budu jako přeborník pro to, že se to prošla. Dobře, dostala jsem se o jedno patro níž. Jo? Já jsem viděl, jak si chcípla jenom. Dobrý, no, tak díky, že ses pobavil. Ano, ano, za to jsem velmi rád, ale já už byl na té tmavě modrý, která je úplně předposlední. Jinak já se tady, dokud máme půl hoďky, že jo, tak se tady kouknem, co tady je. Samozřejmě dostáváte asi nějaký i coiny, nebo prostě budem tomu říkat, že to jsou coiny. A očividně to nebude až tak stará hra, protože tady dokonce máme i nějaký... Ne. Věci, co to, teďka je to hezká modrá, hele, co tam bylo, a pak tam byla vlastně věc, která mi fakt nešla. Takže bych řekla, že to bude jedna z novějších miniher a řekla bych, že minulá hra byla mnohem asi lepší, protože tam bylo o to jedno patro víc, který mi v celku šlo a teďka prosím jsem se dostala dál. Dobře. Ty jsi byla tam a tom hnědem, jo? Jo, panikařila jsem. Tak jsi se jako tohoto dovolila. Že jsem tam byla, sakra, teďka jsem se rozkla hned na tom prvním. Že jsem tam byla dřív než ty. Jo. To byla velmi, velmi těžká náhoda, protože teďka se mi to stopro nepovede, nebo možná jo, počkej si. Počkej si. Jo. Sem tam, vyšla sem, jsem na tom modrým opět, ano, jedu, zelená, tak to je mega hezká, teďka mám asi upadly uši, ale to nevadí. Dobře. Já už jsem taky červená. Fialová, ty vogu, to je na druhé straně, no to kdo to měl vědět, že to je na té druhé straně. Jo, pak tam byly nějaký koule, tam se asi nedostanu, ale... Zelená, Maki, ta světle zelená, pardon, jo. No, tam jsem byla. Teď budu na tmavě. Ne! Dobře. Tady jsem blbě skočila.
je drama tohleto. Drama, dostal jsem se dál než Vinda. Je škoda, že se vám tam neukazuje, kde jste skončili, jo? Abyste jo, se jako mohli překonávat například vysia, že ježiš, tak tohle bylo o hlavu. Dobrý, zároveň dobrý, jak, dobrý. Jak to je udělaný i na tom Tower of Hell, tak tam to taky to je právě takhle namalovaný vždycky, no. No, jako, no, že... no, přesně. Ta je zelená, takže tady teďka pojedu, teďka nevím, na tuhle tu stranu víc, ano. Teďka já tam. Ne, ty vogo, tady vidět. Ještě nějaká deska. Kdo to měl vědět, že tam je deska, že jo? Ta nebyla vidět. Dobře, no tak ještě jednou. Ale, možná to je jednodušší než to minulý, nebo respektive mě to jde líp. Takže pokus číslo, nevím koliká tady, do prčisnou, tak teďka mě to, teďka jsem se mega rozsekala. A já ale... jenom lidi můžete počítat smrti. Ježiši jo, to radši nedělejte, protože si myslím, že se dost upočítáte. Navíc myslím si, že se vám celkem tahle ta minihra bude líbit, protože já se tady fakt jako... Chtěla jsem říct jiný slovo, ale vím, že byste mi tam napsali, že jsem jako vulgární. Prostě dostávám rage, jednoduše. A na to, že to je dnešní první video, tak super, to bude hle den. Naštěstí už je večer, jo. A díky bohu, ale i tak. Očekávám, kdyby dostanu facku. To bych musela vstát, to je moc námahy. Dobře, no. Hele, dostala jsem se dál, jinak, teďka nehraje hudba, takže mě to trošku vyvádí z míry, že tady je až moc takový jako ticho. Já třeba neslyším celou dobu. Tak já, jo, tady si budu dávat bacha a teďka rovnou už jedeme do... To je mega daleko. Navíc ještě čumte, tam prostě jsou takovýhle pidi díry, kam se fakt jako nedostanu. Dobrý. Já celkem i hrozně jaký ticho, nejradši bych si pustila třeba YouTube, nebo prostě něco. V podstatě, ne, tohle asi zatím hrozná mi hra, ale teď už mi to jde líp, ale není to teda moje silná stránka. Nedostala jsem se zatím dál, furt jsem na tom stejným, což jako, není to nic moc cool a dobrý. A už ty bogo, ne, tohle je špatný. V podstatě já chcípám vždycky mezi tou, když se podíváš ven do doleva, tak mezi tou světle zelenou a tmavě zelenou, tak tam vždycky chcípnu. Jo, já taky, to je úplně normální. Tam je to o prsa, o velký prsa, který jako můj panáček zrovna nemám. Ne! No přesně taky o těsno, no, vidíš mě tam, jak jsem tam byl mrtvej, no. No a jo, je to otravný teda, no. Ale jako, očividně se to 100% nám, protože si všimněte, že tam prostě ty holky jsou, jo? Teďka jsem to měla o pupík můj. O pupík můj, jako asi jsem se najedla a vy jste do prčic, teďka to byly o moje vlasy, bože můj. Dějte si plešatý panáčky a možná to zvládnete. Zrovna moje silná stránka to není. Nejradši bych ale spíš počkala na tu další hru, protože vím, že se už dál nedostanu, takže si spíš počkáme na tu novou hru. Začala nám teďka nová hra, takže Vendo, jdem se na to podívat. Doufám, že to bude trošku jiný, protože zatím vypadá to, že začátek je furt stejný. Ale ten už nám v rámci možností jde. Už vím, že... Já jsem to chtěl říct, že nám jde, no. No, teďka jsem chcípla, že... Teďka se nám tam přidali koule. Jo, tam jsou lasery zase, ježišmarja. Jsem možná ráda, že jsem tam ještě nebyla. Jsou tam koule, pak tam jsou zase ty černý střepy, co jsme tam měli. Jo, to jsem viděla. Ježišmarja, ty koule se hejbou, to mi nikdo neřekl. To jsem nevěděl. No, tak jako trošku se hejbou, takže až tam poletíš, tak si toho všimni. A ty lasery jsem viděla sice ve stádiu rozkladu. Ale viděla jsem. A Maki, kde já jsem? Prdeli, nevím, nevidím, nekoukám. Ty vogo, tak ty koule, ty jsi skoro na konci. Jo? Ty koule mi dělej problém. Výjimečně. Maki, na poprvý! Nic si umřel. Já to dal na poprvý. Nedal jsi to na poprvý, ale nedal jsi to na poprvý. A kdy jsem umřel? Nic si hned umřel, na ty lasery, ne? Ne, neumřel právě. Sakra. Je to dal poprvý bez smrti. Okej, tak mě dělají problém ty koule.
Krásno. Řekla bych, že poprvé v nějaké hře nesnáším koule, což je u mě celkem úspěch a vy už jste to jako už je krát tři skvělý. Jako je fajn, že aspoň to kolo bude kratší, ale já se neumím dostat ani přes ty první dvě. Já jsem se teďko dostal, že jsem pidi, ale... Ne, počkejte, že ty když jako vyhráš, tak seš pidi? Ty seš taky pidi teďko. Jo, aha, tak toho jsem si nevšiml. Jak to mám furt oddálený. Počkat, tak teďka lezu tudy, koule, ty vogo ne, ty koule jsou špatný. To je blbej nápad, kdo tam, a jo, jsem pidi, kdo tam sakra dává koule, ty jsou mega blbý. Já to teďko zkouším znova z toho důvodu, že mám jakoby možnost jsem tam dát rerun, jo, jakože to můžu zahrát znova. No. A když ty koule se nehejbou. A mně přijde, že se nehejbou. Ne. Jo. Určitě já ne. Teda jako nevím, mě přišlo, dobře, že se hejbali. Dobře, tak se nehejbou, ale ty bogo ne, ty jich tam strašně moc. Já se nemůžu trefit mezi ně. Jinak přidal se i radikál. Skáčeš z první pohled, z první osoby nebo ne? Ne. Hej, já to zkouším z první. Třetí, okay, tak protože to jako to fakt nic nevidíš. A ty koule jsou blbý. Nevím, prostě koule jsou blbý. Doprava, doleva. Koule, mám koule. Teda já je nemám, jo. Teďka lasery, skvělý. Červený, dostala jsem se dál. Dobře. Tohle není až tak těžký. A všichni pak, je, že teďko mám? Se nemůžu ani přes tu modrou dostat. Do prdele. Od té doby. Počkej, co tam je? To už jsem velký. Teďka mi to šlo. Hele, proč jsem byl velký, nejdu se s malej. Jo, ne, nová. Jo, a zase jsem brňavej. Jo, je nová, a já už byla fakt jako daleko. Tak to pěkně rypnou. Tak jdem to zkusit, no. Ano, skvělý. Skvělý. Tady díra, tamhle díra, tamhle díra. Okej, okay, a hned vedle díra, dobří. Fialová, pak máme červený s dírama. Okej. Okay. Já jsem na tmavě červený. Aha, já taky. Ježišmarja, tady jsou nějaký candy corny. Ježišmarja, co je tohleto? Dobrý, to proletím. Tady toto skoro se netrfím, tak už jsem zelený. Nevím, kde jsem umřela, neviděla přesně jsem. Přesně v tý zelený. Oh. Ale tohle není až tak těžký, nebo nepřišlo mi to až tak těžký, protože jsou ty otvory hned vedle sebe skoro, nebo jako u sebe, chápeme se. Jo, takže to zkoušíme ještě jednou. A tyjo, celkem mě naštvala ta minulá hra, že se to vyplo. No. Protože fakt jsem byla blízko. Teda byla jsem dál a zároveň i blízko od cíle, že jo. Ale candy corn. Co stane, no? Zelená teďka. A letím sem, a letím. Ne, proč je ta díra tamhle, ježišmere. Tam měla by být jiná barva, protože vás to tam svádí, že tam prostě můžete skočit. Sakra, už to někdo dodělal, ale furt máme 5 minut, což není až tak hrozný a tamhle to dodělá další holka, takže to bude krát 3, takže to už bude rychlejší. A to už asi jako nedáme. Jinak já jsem teprve až teďko zjistil, nemusíš celou dobu držet Včko, vlastně když držíš Včko, tak se opravdu dostáváš tím směrem, jinak prostě padáš dolů úplně. No, teď jo. To jsem zjistil až teď. A já rychlík. Vem si, že jsem to dal, ale zjistil jsem to až teď. Rychlík, to wow. Tak jak to mám vědět, já jsem celou dobu to držel, to Včko, že jenom. Dobrý, asi jsem skončila na té zelené, ta zelená je pro mě fakt těžká, ale já tomu nedám ještě jednou. Ještě jednou? To prostě tak dám ještě. Já taky dám ještě tu zelenou, já jsem ji taky nedal. Ta zelená je těžká. Ta, sice jako vím už kam asi jako já vždycky mám skákat, jakože jakým směrem, ale je to těžký. Já to červenou tu vezmem tady po pravý straně, že jo, na to jsme zvyklí, tady to jenom proletíme, nechcípneme a teďka zelená, musím se držet tady v blízkosti. Protože to, dobrý, mám to, díra, červená, díra je až tamhle červená. Maki, já dám tu zelenou.
Tam jsem chcípla teďka. Já na tu zelenou, já jsem na koulích už. To je to poslední a ty koule jsou tak jednoduchý. Věřím tomu, že já bych cípla na těch koulích. Tam, ta, da, da. Venda to dodělal a já si myslím, že tady bych to mohla hezky ukončit. Jo. Že ano? Ano. Jinak musím říct, že ta malá postava se mi fakt jako líbí, jo. La, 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 la. Já jsem teda hezčí, Vendo, nechci nic říkat, ale jsem hezčí. Máš prostě obří hlavu. No právě. Doufám, že se vám tohle líbilo, že jsem jako tady byla jako trpějící člověk, jo. Akorát i skončila hra. A pokud se vám to bude líbit, tak mi to napište do komentářů, popřípadě dejte like. A my se uvidíme na další videa, takže s tím mějte krásně a čus. Čus.